chodí. Ještě máme čas, musíme podat. Připrava ještě a jo. Ano, se kouří. Si děláte prdel, ne? Ježištěkové. Jsou na nerty, tyve, už jich mám fakt plný zuby. Všechno přejde, ještě jednou. Mají, já už toho mám fakt dost. Ale víš co, ty kdybys tam byl, tak jsi tam napravil plášť.